Stovky kriminálních případů od drobných krádeží až po ty nejbrutálnější činy popisuje expozice kriminalistiky v Muzeu policie České republiky. Je to rozdělené tak trošku podle kriminalistických metod. To znamená, že tu vidíte DNA, vidíte tady biologii, mechanoskopy, v podstatě ty metody, díky kterým vlastně policisté mohou usvědčovat pachatele. A je to deklarováno na řadě případů, které vlastně za pomocí těchto metod byly objasněny. Celá expozice je řazena chronologicky. Tak když se podíváme na nejstarší případ, který tady můžete vidět, tak je to vlastně asi smrt hraběnky Windischgrätzové v roce 1848, kdy je jí věnována jedna vitrína a tam je to o balistice. A přes několik kriminalistických metod se dostaneme až do současnosti, k těm nejzajímavějším případům konce 20. a počátku 21. století. Ty případy jsou dokumentovány buď dokumentací jako takovou, to znamená fotografie, ohledání místa činu, záznamy, anebo také vražedné předměty. A nebo potom jsou tady fotografie samozřejmě obětí a vlastně i takových těch důkazních prostředků, které byly použity. Na výstavě najdete i scénu zachycující místo, kde došlo k vraždě. Naše expozice, jinak to nejde, tak má celou řadu brutálních záběrů. Nicméně, když se podíváte na jednotlivé případy, tak asi ty nejslavnější, které dokumentují tu československou kriminalistiku, počínaje Otýlí Vranskou, končí orlickými vraždami, tak vlastně tady najdete ty nejznámější případy své doby. Čeští kriminalisté po sobě ve světě zanechali nesmazatelnou stopu. Naše kriminalistika je tak velmi vysoce ceněna.